samozřejmě ten člověk dostane hlavičku. Všichni čtyři, ale to se ale nestane. Ještě chvíle mi trvá zjistit, co je dění a co vlastně ještě sní. Není pěny na holení, někdo si před prvním oholením žení, a pak mu doma uholení běhá nové pokolení, o tom to není. Pravidelně neoholen, pravidelné problémy s alkoholem, bohužel je povolen, i já jsem mu povolen, mám ho dovolen užívat ve střídních dávkách. Být na sociálních dávkách, utápět se v nedávkách a jednou za čas si říct, že je to vlastně fajn. Být sám, si pít, co doma mám, muziku tam dám. Chci snít, si snít o tom, co nemám. Chvíli zůstat na místě a kolem devátý být odvátý. Někam do éteru, helého posteru, jak to tady nestihlo. 1, 2, 3, 4, 5, zpívá nám si až 30 let. Víš, to je kámo, kurva, hned a ty chceš měnit svět, co se taky měžíš. Furt někam běžíš, hod se do klidu, smokneme mrkou po klidu, nestraný všeho na klidu, sázím slova do lidu, a nevím, jestli do klidu. Ale jedna věc je jistá, že je to vlastně fajn. Být sám, si pít, co doma mám, muziku tam dám. Chci snít, si snít o tom, co nemám. Oh.
Je serai un soyeux
se jenom svojou odjede, že tady chlastá se kálem, tam prostě popí.
a pak mi vyčítá, co nocí a co rán. Vracím se domů na sám rán. Buď ráda, že se vůbec vrátí a zvolenou analitou tě klátí. Jsem zvědav, kdo z nás douto dříve rozdychá, ale děti asi svěří tomu, kdo zrovna míň a dýchá. Spolky, naše milované, auky, holky, au, auky, spolky, naše milované, auky, auky, holky. Kdyby vám, vážení přátelé, kolegyně, lidi z toho hokeje, zahrál. Písem, které jsme složili s Naškem Semelkou a já říkám našim hokejistům mistři baráže. Naškem Semelkou a s Petrem Lipou. Je to píseň zase na 4 akordy, pojednává o těch, kteří se věnují ve volném čase. Takže to je pro Ondru, ve volném čase golfu. Ale spíše oceňují takové ty nosiče vody na tom golfu, to znamená toho Kedyho. Bohužel Petr Lipa mi dal nůž na krk, dal mi na litvínovském stadionu brusli na krk za účastí Leška Semelky a řekl, že tu píseň se mnou udělá pouze, když tam bude aspoň 8 jazzových taktů. Tak jsem šel na Wikipedii, tam jsem si zadal jazz, jako DŽEZ a tam jelo jazzba, něco, pak jsem si vlastně zeptal, jak se to píše, a já jsem zeptal jazz, jak se to píše a tam vlastně nic nebylo, já jsem nevěděl, co si ten Petr Lipa tím představuje, tak jsem si vyjel nějaké blogy a tam vlastně na jednom blogu byla definice jako co nejvíce akordů, co nejrychleji zahrají pro to nejméně lidí. Že jsem měl druhou prostě na krku, že prý Petr Lipa požaduje nějakou linku unizono, kytara s hlasem. Rozkovaným hlasem, co jí to trio, že to má
ještě zime, zima u nás doma, poježeně nebo koncu doma, aj bábetka. Očekávám tuhou zimu na dvora, bo předtem brávo apríla to je sila. Tak už je to noču, já díku kvrta, mám je to tě kůlou. Thank you.
rád, tak ale jedině se do českého folku. Zahrávám píseň o mém kamarádu, který původně dělal v jedné firmě vyrábějící polévky v prášku. Nebo tak dělal u Knora, ale potom vlastně posledních 13 let nabíjí igelitové prefabrikáty na špulky, ze kterých se potom vyrábějí například potravinářské folie. Takže on hodně dbá jako na hygienu. Třeba, když přijdete do místní večerky a je tam ta vanička, kterou si lidé nekoupili, toho pochoutkáče, tak se zamíchá s novou vaničkou a reprezentuje se jedno, co jsem cukru. Je to sice jako hýbe se, to je to starší, ale ten igelit to udrží. A to je právě úkol mého kamaráda, dbá pro to, aby byla dobrá jako hygiena tam, kde je to potřeba. Dokonce si začal oblékat na sebe i igelitové plátky v létě, dívky to hodně zajímá. Do naviárny igelitu jezdím ve svém bakalitu právě svoje směny večerní. A než tam do první štůlku vlává či už jenom půlku, kdy kdo z vás mě možná očerní. Špůlka a já své okolí nezajímá ničím jiným. Špůlka a já jsme přátelé bližší než se zdá. Thank you.
vám zahrál jednu písem, kterou jsme dělali s Honzou Nervirem. Vlastně je dobré na tom, že mohu jezdit do spola, no ono by se chtělo říct do poloprázdných, ale buďme pozitivní, do spola zaplněných klubů. Díky tomu, že mám vlastně největší škvarky v životě, ten největší příjem, mám s Tantiemu z této písně, kterou jsem složil s Honzou Nervirem. Když se určitě někoho znáte, ale veřejně já tam nevystupuji, záleží mi jenom na tom, aby jsme našli škvarky. Je to píseň, kterou jsme udělali v době, kdy se Honza pohádal s Františkem Nervirem, s bratrem, jelikož se zjistilo, že mu začal píchat spolužačku jeho vnučky. Honza má jeden malinký syndrom takový, a to je syndrom obavy z přehmátnutí se. Honza nedělá chyby, on nejde do vešivce, on jde rovnou do vnuček. A to samé má s akordy. Tak dlouho drží jeden akord, který zase tolik neumí, že když už se odhodlá přehmátnout na dubí, tak si uvědomí někde v mozku, tam v té hypofýzní šišince mu naskočí, že už umí pouze jenom třetí. A že vlastně mezi slokou a refrénem ani nemůže udělat bridge, aniž by byl atypický. Tak prostě omluvte tu další předehru takovou, ale Honza aspoň si to vynahrazuje takovými kudrlinkami v rámci stupnice, takže se odváží prstem z první polohy na třetí, což tedy tenkrát usázal, já jsem ho vyhecoval k tomu. Ale zase na druhou stranu oceníme veršo tepectví Honzy Nervira, který má tam takový, v refrénu takovou zvláštnost, že má osm po sobě jdoucích veršů, z nich ani jeden se nerýmuje ani s žádným jiným navzájem nikde. Že z hlediska jazyku zpětce je to osmi verší typu A, B, C, D, E, F, G, H. Já vám nenápadně naznačím, než to osmi verší začíná, abyste si dokázali vlastně vychutnat i tady s tím teoretickým předvýkladem. Protože bez toho vlastně člověk je ochuzen. To je jako kdybyste nevěděli třeba, že proč je to auto tak dobré, které řídíte, kvůli čemu je dobré. Že má třeba to Subaru toho boxera. No to je jedno. To auto nějak divně dobře sedí. Nohavica používá to samé, ale vlastně jednoho prstu vlastně přidá dva, udělá tam takové rychlé tomy, že třeba folkaři jsou z toho vyděšení, tak ho přestali zvát na folkové festivaly a už se začínal vlastní koncert. Ku podivu tam chodí ještě více lidí než na ty festivaly. Zřejmě vzdělané publikum. Nohavica to je jako. A je důležité, jako čím méně akordů, tak tím více je potřeba se důležitě tvářit. Jako třeba Franta Černý v roku Ďábla, na lepici kůry. A dělat jakože o velkou věc a hrát sračky. No tak sračky, no dobře. A hrát prostě jenom jednoduše, občas si tam rychle hrát čtyři kory. A koukat vlastně upřeně směrem k plejádám. Yo la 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 la
Franta teď jde turné s kapelou Tajbrik. Kolikrát může mít člověk zhruba tak v životě rád a jsem opravdu zvlázen. Dvakrát či třikrát to mě jebou je blůz. Skůl půlnu vzpělávou vás připomíná nevěcí žilky. Půjte mi a dneska spíš nebo chtěl jsem to ráno, vína postec snídal, jsem s tebou ti říct, že už ti nezavolá, projedu ti to, pár noci touhy, ztrátil jsem všechno, o čem doma si sníš. A teď by to sníš. Thank you.
pálí se cigán na speeduje, furt rituje.
já vám děkuji a první polovinu zakončím písní, o které bych vám chtěl něco říct. Vlastně jsem se k tomu odhodlával od února, ale vždycky to musí proběhnout v noci a musím se u toho požrat, protože ještě mám nějaké zbytky slušnosti. Je to píseň o sousedovi pod jednou, který vlastně pěstuje hřbitovní kosob zeminy. A mě to dost vadí jako ve výhledu. A teď tam ještě zasadil ořech. A ořech třeba roste o metr jako za rok. Já jen, ale můj soused včelář mi půjčil pákovky od pěstkáře. Tak jsem si před 7 dny v noci narušil pozemek toho souseda pode mnou, asi dvě ráno. A rozhodl jsem se mu zastřídnout jednak tuje a jednak ten ořech, abych zase celý rok viděl. A bohužel dohoda není možná, příští rok dělám opět to samé. Beru si k tomu takové tmavší oblečení, ale zároveň zvím, že mám někdo posvítil reflektorem, tak se okamžitě demaskuj. Je to píseň o vás a možná i o vás, kteří si libujete na své zahrádce okolo plotu v rychlošlechtění hřbitovních kosob zemin. A nebo je to možná o někom, kdo vás trošičku sere a bydlí někoho ve vašem sousedství. Tím bych zakončil první polovinu jako píseň, kterou jsme dělali s Leonardem Cohenem. A vy určitě, myslím si, že celkem dobře znáte. No, možná i do dubnáte, a dobře znáte, i do dubnáte. Možná i příští měsíci do květnáte, jako to písně. Pak se začervnáte a pak se zastřihnete na podzim. Pak jenom nějakou pauzičku pro vás, abyste se stačili objednat drinky na baru, jak jsme dojít se v klidu a cigáko, umotat venku špeka. Po vítězném zápase na rádi. Tak zatím vám přeji hezký večer. Našel jsem místku, tam jenom pár lidí, říkám, semhle já si nejspíš, odstěhuje. S prvním sousedem jsem si notoval, však z druhého se kokot vyklubal, co mi zabíjí hled tím, že dávám tu já.
Na druhé polovině se opět doufám, kterými z vás uvidíme.